Dobrý den, dobré odpoledne. K fantazi a kyberpunku. Něco jsem napsal, ale je to hrozně dávno a nejsem si jistý, jestli se to dá číst. Ale slíbil jsem si, že až dám výpověď na fakultě, protože vyhořím, tak se zpátky k tomuhle vrátím, protože to bylo velmi zábavné. Krom toho píšu spíš poslední 10 let dramatický texty. Pokud byste se chtěli přijít podívat, tak příští týden, pokud se nepletu, inscenuje divadlo Feste moji hru o Janu Husovi, ve které se Jan Hus ani jednou neobjeví. A popravíme ho tam samozřejmě, to jo. Ale je to spíš o komunikaci a politické komunikaci a manipulaci mediální a tak dále. O čem dneska budu mluvit? Nebudu mluvit o Janu Husovi, ani o science fiction, ani o fantasy, budu mluvit o tom, co svým způsobem ovšem science fiction a kyberpunkem bylo. Ještě relativně nedávno. Když se podíváme na vyprávění o nových médiích, na ta vyprávění, která jsme četli na, řekněme, do konce 90. let, na ta expertní odborná, tak narážíme v podstatě na dvě varianty příběhu. Ten jeden nás teďka nemusí zajímat. To je ten technopesimistický, který byl založen na předpokladu, že ty technologie nás jaksi posunou směrem, který vůbec nebude hezký. Více rezonoval ten technooptimistický tón, který předpokládal, byl založen na předpokladu, že s novými médii přijde mnoho hezkých, příjemných změn, které nás posunou jaksi nějakým kýženým směrem. Velmi výrazná část debaty se orientovala na problematiku vědění. V návaznosti na poststrukturalisty, na jejich vyprávění o textualitě, na jejich vyprávění o pravdě, návaznosti na Derridu a další, a současně v návaznosti na francouzskou humanistickou tradici se rozvinula pěkná a košatá diskuze o tom, že online prostředí v podstatě bude jakousi pointou toho humanistického snažení o osvícenský svět založený na raciu, založený na konsenzu. Svět, v němž vědění bude decentralizované, bude pluralitní, v něm zdroje vědění jaksi nebudou podřízeny nějaké centrální autoritě, svět v němž jaksi nebude existovat totalita vědění, jak tomu říká Pierre Lévy. To znamená, že zkrátka v tom světě bude vyjednáváno to, co je patřičné, jako vědění chápat. Ten obrázek byl velmi hezký a odpovídal do určité míry tomu, co očekával například takový Jürgen Habermas, německý teoretik, který říkal, a do dneška říká, že pro ten svět liberální demokracie by bylo báječné, kdyby naše společnost v podstatě fungovala na racionálním dialogu, na deliberativním dialogu, v němž se za pomocí racionálních rozumných argumentů a s ochotou ke konsenzu, ke shodě, dohodneme na tom, co je pro nás důležité. Vtip je v tom, že realita, jak asi tušíte, se s tím normativním předpokladem jaksi příliš nepotkala. Když se podíváte do online prostředí, když se podíváte na současnou krizi důvěry v média, v autority vědění, na současnou, řekněme, lehce antiintelektuální náladu ve společnosti, nejenom v té české, to se netýká jenom nás a nemůžeme z toho vinit naše elity, je to obecnější problém. Je zkrátka zřetelné, že žijeme ve světě, v němž se neurodila ta pozitivní vize nakonec. Posunuli jsme se k trošku jiné realitě, která má možná blíž k té původně dystopické představě. Co se stalo? Do určité míry se nám začal rozkládat pod nohama ten zažitý řád vědění. Mnohost zdrojů vede k tomu, že minimálně část populace zakouší zřetelnou nejistotu v tom, co je správné, co není správné, co je pravda, co není pravda, které zdroje jsou důvěryhodné, které nejsou důvěryhodné, ať už zdroje mediální, nebo zdroje vědění, jako takového. A v důsledku jsme svědky toho, že se nám ten online svět proměňuje v poměrně diverzifikované bitevní pole, v něm se nevyjednává s ochotou v konsenzus, ale v něm se zkrátka ve starém dobrém stylu diskurzivně soupeří o to, jak má pravda vypadat, kdo bude mít navrch, kdo zvítězí. Celý ten příběh se náhle
zpátky otáčí k povídání o moci, o ideologiích. Vstupují do něj řízené manipulace jednotlivých mocných aktérů. Otázka je, co se s tím vlastně dá dělat. Respektive, pakliže máme mluvit o mediální a informační gramotnosti, otázka zní, jestli mediální a informační gramotnost může být lékem na tenhle problém, jestli je řešením, které by nám jaksi mohlo zafungovat v narovnávání té situace plné nejistoty, plné polarizačních aktů, plné neochoty naslouchat opozitním názorům a zároveň ochoty uzavírat se do vlastních postojových bublin. Ne, že by ty pěkné věci, o kterých mluví například ten Pierre Levy, tady nebyly. Pierre Levy mluví o tom, že v online prostoru, tehdy v 90. letech to píše, že v online prostoru budou vznikat takzvané vědomostní komunity, knowledge communities, které budou rozvíjet to, čemu on říká kolektivní inteligence. To jsou komunity, které jsou soustředěné okolo partikulárních balíků vědění, které komunitně rozvíjejí a starají se o ně a piplají se s ním a v rámci nějakých komunitně ustavených pravidel to posouvají dál. Tyhle komunity existují, pochopitelně. Bez nich bychom neměli titulky k filmům a k seriálům a bez nich bychom neměli Wikipedii a bez nich by v podstatě zmírala velká část jakéhokoliv fanouškovství, které se v tom online prostoru velmi dobře rozvíjí. Vtip je nicméně v tom, že ty komunity, ty vědomostní komunity, jsou stejně marginální, co se týče těch počtu těch aktérů a jejich sociodemografického profilu, jako byly v podstatě marginální vůči zbytku společnosti ti, kteří 200 let vyprávěli o humanismu a o osvícenství. Jedná se svým způsobem o veskrze elitní vrstvy obyvatelstva, které mají specifické vzdělání, které mají specifický kulturní kapitál a tím pádem mají specifický habitus. Jinak řečeno, a nejedná se o nic mainstreamového a masového, byť to máme na mainstream a obecný společný život zřetelné dopady. V prvním kroku je, myslím, důležité, když se podíváme na ten problém, přiznat si barvu. A to je zkrátka to, že nefungujeme příliš konsenzuálně a v jakémkoliv prostoru, který je mocensky strukturovaný, a to jsou takřka všechny prostory sociálního jednání, se chováme konfliktně a snažíme se ten prostor jaksi vyčistit v zájmu svých vlastních postojů. Na tohle upozorňuje například Chantal Mouffeová, francouzská filozofka a politická vědkyně, která se vymezuje vůči těm teoretikům, kteří pracují s konsenzem jako jakýmsi základním a samozřejmým předpokladem. Ona ukazuje, že ve své teorii radikální demokracie, že politický prostor je politický právě proto, že má charakter nekonsenzuální, má charakter konfliktní. A když si přiznáme, že to, co se děje v online světě ve vztahu k vědění, má konfliktní charakter, tak si musíme přiznat zároveň to, že ta normativita, kterou do toho vkládáme, to znamená ta představa, že to má nějak správně být, v podstatě musí být protlačovaná ne jako samozřejmost, ne jako co si na čem se automaticky všichni shodneme, ale právě jako specifický postoj, jako specifický přístup, jako něco, co stojí za to politicky bránit. Že to má politický rozměr. Tak, jako mělo vědění od začátku novověku. To vědění, kolem něhož se vybudovaly univerzity. To není jediný univerzální způsob pohledu na svět. A když se vrátíme v minulosti 150-200 let zpátky, tak vidíme, že se to prosazovalo pomalu, vůči jiným typům akumulace vědění, vůči jiným typům vztahování se ke světu a rozhodně to nebylo samozřejmostí. Když se ptám, jestli mediální a informační gramotnost, což je sexy a dobrý label pro dělání knihovnických věcí a pro dělání výzkumu a pro získávání grantů a tak dál, když se ptám, jestli tenhle typ gramotnosti je řešením na ty problémy, tak mám jednoduchou a znepokojivou odpověď. Tvrdím, že ne. Mediální a informační gramotnost je pouze, a teďka to nemyslím jakkoliv marxisticky, byť ta analogie tam zazvoní, je pouhou nadstavbou.
na ty bazálnější typy gramotnosti. Je v podstatě aplikační vrstvou, abych použil analogii se světem výpočetních technologií. Problém, kterému čelíme, a jako pedagogové na vysokých školách si to velmi často uvědomujeme velmi intenzivně, spočívá v tom, že ti, kdo jsou zmatení z toho světa nových možností, z toho nově pluralitního, roztříštěného, fragmentárního a zároveň konfliktního světa, ti lidé, kteří se v tom ztrácí a hledají v tom jistotu, kterou nacházejí například v konspiračních teoriích, například v hoaxech, nebo v manipulativních agendách stavěných různými vládami, které si hrají své vlastní hry. Ta nejistota je mimo jiné generovaná tím, že ti lidé zkrátka nedisponují tou primární gramotností ve smyslu schopnosti nakládat strukturovaným způsobem s věděním. Aby fungovala mediální a informační gramotnost, tak lidé musí disponovat tou obecnější schopností rozpoznávat smysluplně získané vědění, smysluplně získané informace od těch, které nejsou získané smysluplně. A zároveň musí, pakliže mají přistupovat na to, že něco takového je rozumného, tak to musí být od začátku vychováváno. Nemůžeme očekávat od lidí, kteří se pohybují například v prostředí autoritativního režimu, že některé věci, jako například demokratický přístup k informacím, otevřený svobodný přístup k informacím, budou chápat jako něco, co je kýžené. Protože žijí v jiném kontextu, v němž toto není ani samozřejmostí, ani něčím, co by bylo chápáno jako hezká a příznivá záležitost. Tedy informační a mediální gramotnost se podle mého dá a musí rozvíjet, ale musí se rozvíjet v návaznosti na staré, dobré, důkladné, základní a střední vzdělávání ve směru k close reading, k důkladnému čtení, k důkladnému zvažování informací ve vztahu ke schopnosti psát argumentativně, přemýšlet argumentativně a dodržovat určitá pravidla rozvahy, určitá pravidla v nakládání s věděním, etc. Dnes to jedna věc, a to je pointa nakonec, nevím, jestli pointa, ale je to douška nakonec. Ano, ono to v podstatě znamená mimo jiné to, že některé typy akumulace vědění, některé typy nakládání s informacemi se budou vždycky nutně označovat za nepatřičné. To je pochopitelné. Otevřenost ve smyslu plurality postojů, ve smyslu plurality vědění, jaksi nemůže být a není rovná bezbřehosti a je založena zkrátka na tom, že definujeme správné postupy, správné způsoby dělání věcí, správné způsoby rozvahy. Správné vědění má vždycky charakter toho, čemu říkáme klasifikační systém, který je vždycky nějakým způsobem hierarchizovaný, který má určité priority. A každý klasifikační systém dělá to, že některé věci vylučuje. Některé věci zapovídá. Plést si pluralitu s bezbřehostí v tomhle ohledu je zavádějící stejně tak, jako svým způsobem nebezpečné. Na druhou stranu, jakékoliv uvažování tímto způsobem se musí nutně vyvarovat nebezpečí cenzury, nebezpečí zneužití toho vytváření řádu v podstatě v posilování nových typů autoritativních přístupů, nových typů totalit a tak dále. Ale to je nakonec hra, kterou hrajeme už několik set let a s výjimkami se nám to víceméně daří. Takže zase jsme zpátky u čtení a důkladného čtení a u psaní a důkladného psaní. A nová média si myslím, že s tím, co si dělají, ale v zásadě podle mě jenom odhalují problém a nastavují nový kontext, ve kterém se ty věci uplatňují, ty staré, dobré, důležité věci. To je vše. Díky. Téma, které bylo
Tak dobré odpoledne, děkuji za zajímavou přednášku. Vy jste říkal, že vlastně ta informační mediální gramotnost je taková nějaká nadstavba nad těmi základními znalostmi, základními, středními a tak dále. Tak mě by zajímalo, co když třeba nejsem tady určitě sama, kdo je knihovník z vysoké školy, kde učíme nějakou informační gramotnost ty vysokoškoláky a my vlastně je učíme s tím předpokladem, že oni ten základ mají zvládnutý. Co máme dělat s tím, když teda zjistíme, že ten základ tam třeba chybí nebo není až na takové úrovni, jako kde chce být, nebo když máme třeba, nevím, 800 studentů v kurzu, 100 ten základ má, 500 ho nemá vůbec a nevím, 200 ho má jakž takž, tak jak se to dá jako s tím pracovat? Děkuju. Děkuju za... A to je hodně dobrá otázka. Děkuju za skvělou otázku. Já nevím. A to je přesně ta věc, na kterou jako pedagog narážím semestr co semestr. Předpokládám, že když se ke mně na obor dostali lidé, kteří mají ukončenou maturitu nebo ukončený bakalářský studium, nejlépe v tom oboru, tak předpokládám, že disponují nějakou sumou vědění a na to navazuju. A s hrůzou každý semestr zjišťuju, že dobrá polovina z těch lidí se mi úplně nechytá. Já můžu dělat jednu jedinou věc a to je to, že v určitý poloze jsem otevřenější v tom smyslu, že říkám, tohle jsou ty klíčoví autoři, Stuart Hall, podívejte se, jestli z toho nečete, přečtěte si a tak dál. A ponoukám ty lidi k tomu, aby si to sami načetli, protože to je strašně zajímavý. Nedělám si iluzi, že by to většinu z nich přesvědčilo o tom, že to je skutečně strašně zajímavý, protože pak, když už jsou odvážní a vezmou si třeba toho Stuarta Halla, nebo Anthonyho Giddense, nebo Foucaulta, tak pravděpodobně narazí hlavou na zeď a zjistí, že to je velmi složitý čtení. Ale nedá se nic dělat. Tady je pozdě lidi učit ty základní věci. Ten problém se děje někde před tím, než sem přijdou a my můžeme v nich tady akorát podporovat tu chuť si to doběhnout, chuť si to dotrénovat a zároveň poměrně nekompromisně ukazovat, že bez toho se to dělat nedá a nesmí. A myslím, že ta určitá nekompromisnost je jednou z výhod vysokoškolského prostředí. Naším úkolem na vysokých školách, na univerzitách už není všechny lidi dotáhnout do konce ročníku. Není naším úkolem dotáhnout všechny lidi až, ne k maturitě v tomhle případě, ale ke státnicím. Naším úkolem je dát to nejlepší těm, kteří jsou připraveni a ještě víc a zároveň poslat domů ty, kteří připraveni nejsou. Že? Což se občas dělá špatně, protože oni pro nás znamenají přísun financí a 4 jedničky potřebují být zafinancovány, že jo? A dělá se nám to špatně, protože když se těm lidem díváte do očí a říkáte jim, je mi líto, pane kolego, my se rozloučíme úplně, tak máte pocit, že jste jim právě podřezali pejska a zakopali babičku do země. A jste ta největší svině i před sebou, že jo? Ale jinak to asi nepůjde. Já bych měla dotaz, když byste mluvil o té mediální informační gramotnosti jako nadstavbě, teďka to tady i kolegyně zmínila, já bych to viděla spíš jako, nebo co byste řekl na pohled, to, že mediální informační gramotnost by měla vlastně jakoby procházet, prolínat, být úplně jakoby včleněná do výuky těch běžných předmětů, těch základních znalostí, o kterých byste tady mluvil, bylo by to něco, co už by vám přišlo jako přijatelně, že ty děti, řekněme třeba děti na prvním stupni, získávají opravdu ty základní znalosti, ale zároveň se učí na všechno, na všechny učebnice, zdroje na internetu a tak dívat těma očima kritickýma, které si zároveň jako osvojují ty dovednosti ověřovat a takové věci, ověřovat ty informace, které vidí. Bylo by to něco, co by bylo pro vás jako přijatelnější? Bez pochyby. V tomhle ohledu ta informační a mediální gramotnost v podstatě, když jsem říkal, že to je aplikační vrstva, tak v podstatě to jsou návody, jak se chovat k tomu prostředí, které tady aktuálně máme. To znamená, k prostředí, které je, co se týče vědění, do značné míry postaveno na určitých typech zdrojů, na určitých typech textů, na určitých
typech autorských figur, určitých typech autorit a tak dál. A mediálně informační gramotnost v podstatě v tomhle ohledu funguje jako nezbytná záležitost, protože kdyby se to nedělalo průběžně a kdyby se to neprolínalo celým tím vzdělávacím procesem, tak v podstatě bychom v tom ideálním v úzovkách případě v 8. třídě vypouštěli nebo v 9. třídě vypouštěli na střední školy děti, které se dobře orientují ve středověkých skriptoriích, ale v podstatě netuší, kde najít informace na webu a jak s nimi nakládat, že jo? To by bylo absurdní. To asi nemá být tím úkolem. Nicméně, když říkáte, když používáte to slovo, to sousloví tu kritickou rozvahu, to, že by měli být schopni to tam aplikovat, tak zase se vracím k tomu, že ta schopnost uvažovat kriticky v sobě zahrnuje určitý ne samozřejmý předpoklad, který nesouvisí s těmi novými technologiemi, který opět souvisí s věděním jako takovým, se vzděláním jako takovým. Ta kritičnost, sama ta kritičnost, to znamená schopnost používat ratio nějakým strukturovaným způsobem, přichází odjinud. A což je to, co jsem tím chtěl vlastně říct. Myslím, dlouhým povídáním. Online prostředí, jako prostředí, kde nacházejí informace, kde s nimi nějak interagují. Výzkumy rozhodně existují. Pokud se na to budete chtít podívat, na to, co víme o mladých lidech, o dospívajících lidech i o dětech zhruba 8+, tak vřele doporučuji seznámit se například s projektem, který se jmenuje European Kids Online, což je velký výzkumný projekt, na němž participuje tým profesora Davida Šmehla, tady z Fakulty sociálních studií. Tenhle výzkumný, velký výzkumný projekt, teďka už běží jeho třetí vlna, pokud se nepletu, bude fungovat co nově už 10 let a participuje na něm celá řada evropských univerzit, je to vedeno London School of Economics s Sonjou Livingstoneovou a v centru zájmu tohle výzkumu jsou právě mladěši. A ty závěry, ke kterým postupně kolegové docházejí, jsou velmi zajímavé a týkají se celý řady oblastí toho života dětí a dospívajících, právě od schopnosti kriticky nakládat se zdroji, schopnosti v podstatě generovat nějaké to vědění až po takové věci, jako je kyberšikana a tak dál. Mrkněte se na to, myslím, že pro vás jako pro knihovníky by neměl být problém si to jednak najít na webu a jednak se zorientovat v té jednak datové bázi a jednak v těch research reportech, které tam jsou. Je to velmi zajímavý a člověk nad tím může strávit velmi plodný prokrastinační víkend. Neváhejte. A kdybyste se o to zajímali hlouběji a chtěli se na cokoliv zeptat, tak stačí zajít právě tady na Fakultu sociálních studií a s kolegy z týmu se dohodnout, protože Masarykova univerzita v tom velkém výzkumu hraje poměrně důležitou roli a kolegové, když budete zvědaví, nebo to budete z jakéhokoliv dobrého důvodu potřebovat, třeba jenom protože jste právě zvědaví, to je taky dobrý důvod, tak se vám rozhodně budou věnovat a nepošlou vás domů. Je to mimochodem i součást naší práce, to, že vzhledem k tomu, že jsme placení z veřejných prostředků, to, že dáváme k dispozici veřejnosti to know-how, to knowledge, který máme. Na druhou stranu, když jsem přemýšlel, co vám dnes tady vlastně řeknu, tak bude to trošičku vlastně jiný než odborníci na tohle téma, mý předřečníci. Já budu směřovat hodně na úroveň až primárně vlastně pedagogiky, budu směřovat o tom, jak přemýšlíme o vizi, jak přemýšlíme o informacích a zároveň budu směřovat k prostoru fyzickému.
Když budu říkat školu, tak si prosím vás, v té škole často vlastně přijdete i knihovnu, protože v současné době děláme takový specifický projekt s krajskou, nebo s krajskou, s knihovnou Jiřího Mahena a zároveň knihovna Jiřího Mahena spolu s dalšími institucemi jsou i teďka začínají být partnerem pro specifickou univerzitu třetího věku, kde ty knihovny bezesporu taky patří. Ten první obrázek, který jsem dal, tak to si můžete asi vlastně říci, že to je dítě, že to je takový genderově vyvážený dítě. A protože tady informační gramotnost, tak bych použil tady Ludvu. Vlastně Michal, když tady vlastně říkal, několikrát vlastně řekl slovo nejistota. A ta nejistota dneska je velká vlastně. S tou nejistotou, ale na druhou stranu musíme vlastně pracovat a musíme i nějakým způsobem tu nejistotu měnit v něco, s čím můžeme ty děti vlastně připravit do prostoru, do vlastně do času, které opravdu nevíme, jaký budou vypadat. Nevíme, jak to bude vypadat za 5, za 7 let, když si to uvědomíme, že 5 až 7 let je zhruba jedna technologická změna. Když to tomu přidáme výzkum v neurovědě, což je zhruba taky každých 7 let, takže opravdu my tady vlastně sedíme a během svého života toho prožijeme tolik. A na druhou stranu musíme o tom přemýšlet, jak pracovat jako průvodci, či jinak třeba v Kanadě tomu říkají architekti vzdělávání a připravovat budoucí děti na ten život. A respektive to potom klade velký důraz na nás jako pedagogy. Když o těch věcech přemýšlím, často vlastně uvádím Petra Senge, možná jste čte Senge, Peter Senge, slyšel jsem obě varianty, že všechno má nějaký systém. Systém je knihovna, systém je škola, systém může být i zborovna. Takže systém opravdu najdeme i ve třídě, najdeme systém. Pokud pracujeme se systémem, tak musíme vědět, že to má jednotlivé části. Když ty části se na ně vlastně podíváme, můžou to být tyhle ty části, můžou to být části z hlediska pedagogického třeba sboru, anebo i knihovny, kdy jsou tam skupina individualit, které ale pokud fungují, nefungují společně, ale fungují odděleně, tak zřejmě nic kvalitativního dlouhodobě vlastně nevyjde, nebo nemůže být. Takže základem vlastně je hledání nějakých vztahů, nějakých propojování, a v konečné fázi vzniká unikátní systém, který může být reprodukován. To znamená, tam je vlastně cíl vzdělávání je tímto směrem. Samozřejmě to klade velký důraz na lidský kapitál, ten vlastně, kdo vytváří, kdo je ten vzdělavatel, protože ty systémy samozřejmě tímhle ty modele můžou fungovat i ve špatném slova smyslu, nejen vlastně dobrém. Když to přesunu ještě o kousek dál a potom se dostanu k jednotlivým praktickým věcem, tak pokud ten systém nějakým způsobem vytvoříme, dejme tomu vlastně kvalitativně, tak to ovlivňuje vzorce chování. To znamená, když přijde, dejme tomu, do knihovny či vlastně do školy nový vlastně kantor, tak jsme schopni s ním vlastně pracovat tak a podpořit ho, aby se individuálně rozvíjel a zároveň byl součástí toho systému a ten systém z toho vlastně těžil. Bohužel tohle se nám velice málo vlastně daří. Ještě bych tady zmínil jednou vlastně Petra Senge, zase Michal vlastně zmiňoval systémový přístup, já tady zmiňuji systémové myšlení. Byl zajímavý vlastně výzkum, a ne jeden, ty výzkumy byla více, kdy se vlastně zkoumaly jednotlivě, především to bylo ve firmách, a zkoumalo se týmové učení, jak funguje vlastně týmové učení. A týmové učení bylo fajn, když tady jdeme tomu, když lidský kapitál byl tak, že průměrný promilý člověk v tom týmu měl nějaký 120 IQ, to znamená poměrně vlastně vysoké, ale společný výstup z toho týmu, když spolupracovali, dlouhodobě spolupracovali, klesal až téměř na polovinu. To znamená, ukazuje to něco, co jsem zmiňoval v tom systému, že pokud chceme vytvářet nějaký vzdělávání, vzdělávací prostory, musíme pracovat s tím, že máme nějaké lidé, ty lidé vlastně potřebují nějakou podporu, potřebujeme s ním pracovat, máme nějaké mentální modely se často mění velice pomalu a samozřejmě je tam jedno, a to je asi ta nejdůležitější věc, na kterém to stojí a padá, a to je tady to dole, a to je ta sdílená vize. Na druhou stranu, protože jsme období v propojení, tak vždy vlastně, když jsem poprvé si říkal, vlastně přemýšlel o tom, jak je svět vlastně propojen, jak teď máme přístup ke všem možným zprávám, víme vlastně de facto, když něco nastane, hned to vlastně víme. Tak na druhou stranu je paradox, že často se mluví o tom, že v tomto vlastně systému, který dneska vlastně to paradoxně často víme méně, než se vědělo před 40 lety.
že ty zprávy, jak k nám přichází, se často vlastně reprodukují, často se vlastně zkreslují a mnohé vlastně výzkumy ukazují o tom, že nejsme chytřejší, moudřejší, než tomu bylo třeba před 40 lety, i když by se na první pohled zdálo, že tohle tomu přece napovídá. V tomhletom ohledu zmiňuji, zase odkážu se vlastně na Michala, že tady je v současné době obrovské množství informací. Tady jsem použil jenom tenhle černé díly vlastně internetu. Tam to asi vidíte, to jsou věci, to jsou místa, které jsou cenzurované, ale proč to uvádím? Zmínil bych zesnulého Umberta Eka, který Umberto vlastně Eko říká, že v současné době je ten svět daleko pod větší cenzurou, než tomu kdy bývalo. A to čistě z toho důvodu, že když někdo cenzuroval za bývalého režimu, tak jsme věděli, odkud kam jde ta cenzura. Dneska nějaká relevantní informace je tak rychle vlastně zahlcena nerelevantními, že se v tom hodně vlastně ztrácíme. A to je třeba význam informační gramotnosti, význam vlastně školy a to je obrovsky nová vlastně výzva, nová role, protože my bychom měli být schopni pracovat s informacemi. A často možná dneska vidíte, že hodně kurikulí má napsaný cílem naše pracování naučit děti, jak hledat informace. Ale už se zapomíná na tom, že informace vlastně není vůbec nic, jo? Informace bez souvislosti není znalost a informace sama o sobě není naprosto vlastně nic, ale to už se jako kdyby nějakým způsobem odklání zapomíná. Když jsme měli teď asi před týdnem setkání, kde se vlastně řešila problematika, takový setkání lídrů ve vzdělávání, tomu říkají, řešila se problematika druhého stupně. A řešilo se něco, což jsem vlastně netušil, že to je takový fenomén, který se předpokládá, že ovlivní za zhruba do 5 let extrémně vlastně vzdělávání. A to jsou takzvaní youtubeři. Vy to znáte, já v tom vlastně až tak vlastně kovaný nejsem. Předpokládá se, že tahleta vlastně generace, která vlastně teďka je, zhruba do 5 let promění vlastně vzdělávání, jak se budeme vzdělávat, jak se budeme učit, co budeme využívat. To znamená, to je něco, s čím my musíme vlastně pracovat. Chtěl vlastně nechtěl. A to vlastně nejen ve školách, ale týká se samozřejmě i ty další instituce, které jsem zmiňoval, i samozřejmě rodin. Dneska se mluví o Facebooku. O Facebooku je jako kdyby fajn vzdělávací věc. Na druhou stranu víme všichni, že s Facebookem se začíná tím, že se vlastně lže věk, často vlastně už na prvním stupni. Tak zase, jak s tím vlastně pracujeme, rozptýlená generace, možná jste to někdy slyšeli, rozptýlená generace, do jisté míry tam spadáme i my, a to je generace. Když si vezmete knížku, čtete knížku, do toho vám klikne mobil, do toho vám zabliká Facebook a pořád něčemu se věnujete, ničemu vlastně souvisle a už se vlastně říká, že tohle je jeden vlastně fenomén, který vlastně nastává. To znamená, informační věci je hrozně vlastně důležitý, ale ta proměna toho stávajícího systému je velice vlastně pozvolná. A zároveň tady dole, dneska, když byly různé evropské výzvy, tablety do škol, s interesem jsme dělali skvělý vlastně projekt, tak na druhou stranu je důležité si vždycky uvědomit, že ty technologie sami o sobě opravdu nejsou žádná inovace, že to je nějaký prostředek, že inovace je až jak se vlastně využívají. Tohle bych chtěl vlastně říci, že do jisté míry v tomhle tom se dneska vlastně pohybujeme. Že když vlastně to řeším z pohledu, dejme tomu ředitele, tak z pohledu vlastně rodiče, tak dneska jsme často odborníci vlastně na všechno a ta hloubka do jisté míry nějaká mizí. Je to i velká vlastně diskuze na tom, jak se bude měnit rámci vzdělávací program, protože rámci vzdělávací program je hodně o tom, že některé oblasti to jde dopodrobna, v některých oblastech méně a řeší se to ve světě do jisté míry je to už vyřešené, co jsou ty gro znalosti a kam se bude navazovat dál. Do jisté míry teda jdeme hodně po povrchu a neumíme vlastně směřovat, kde vlastně zatlačit, kde vlastně méně. Jinak delokalizace tradic, z mého pohledu vlastně to není žádný vlastně problém, žádná vlastně chyba, záleží, jak s tím vlastně dál pracujeme, pokud bychom zmínili, rozebírali třeba lokalizaci, která vlastně z toho vlastně vychází a může ty lokality naopak pozvinout na vyšší úroveň kvalitativní. Budu o něco rychlejší, protože čas se kvapí, to znamená, když pracujeme s dětmi, pracujeme vlastně se vzděláváním, musí se vždycky začít vlastně od nás, je taková základní debata, i na půdě vlastně knihovny jsem ji zažil, jestli my jsme spíš odborníci, jestli třeba učíme, dejme tomu nějakou gramotnost, jestli učíme fyziku, nebo učíme děti. A tady je i na fakultách velká, na pedagogických fakultách vlastně diskuze, co je prioritním zájmem. Asi prioritním zájmem je vždy vlastně učit vlastně děti, až sekundárně nějakou tu odbornost. A to bychom museli vlastně zacílit trošičku jinam.
No a teď s rychlým, trošku razatnějším vlastně tempem, abych se za 2 minuty dostal velice rychle ke konci, což teďka tady berte jenom, když je nějaká modelace, co ovlivňuje dítě mezi ty partnery v našem pojetí, patří nesporně vlastně knihovny. Řešíme to, když chceme udělat výstup, tohle to je třeba daný vlastně dohromady výstup z naší vlastně školy, laboratorní školy, který jehož partnerem je univerzita, a výstup je, co by měl být vlastně výstupem, kromě toho té spodní liney, která je nějaká vlastně podpora, tak samozřejmě výstup je to, co kolem, a bezesporu je tam základem, je také vlastně znalosti a dovednosti. Samozřejmě byla v tom další vlastně debata, jak k tomu vlastně docílíme. V rychlosti, pokud použiju Dewey, což je vlastně, dá se říct, zakladatel laboratorních škol, tak je základní otázka na vás, co je to vzdělávání. Jestli je to příprava pro budoucí povolání, pro budoucí život, anebo je to vzdělávání součástí života. Pokud je vzdělávání součástí života, což si tak myslím, tak musíme pracovat, a teďka se dostávám k tomu fyzickému prostoru ve třech slajdech. První je, co vy potřebujete k tomu, vy třeba tady jste, aby se vám tady dobře vlastně pracovalo. Tak často je to nějaký bezpečný prostor, osobní čas, podnětné inspirativní prostředí, někoho, s kým se mohu podělit. To je základní vlastně atribut dospělých vlastně lidí, který vychází vlastně z různých anket. Na druhou stranu si můžete vlastně položit otázku, jestli tohle tímto způsobem přemýšlíme o školních prostorách, jestli přemýšlíme o dalších prostorách, o pedagogických prostorách, o téhle vlastně učebně, jestli tímto přemýšlíme. Další vlastně věc, pokud teda připustíme to, že tady to dole není náš běžný obývací pokoj, to znamená, není to nějaký podnětný osobní prostor, prostě nám to ne zcela vlastně vyhovuje. Tak druhá věc, když se podíváme vlastně do vzdělávání v knihovnách, anebo u nás vlastně ve školách, tak když bych řekl, co tady vlastně na tom obrázku vlastně vidíme, tak jsou to vlastně 4 děti, které navštěvují stejnou třídu, ale nemají společnou lautrnic. Od věku počínaje přes rodinnou podporu, přes kognitivní, emocionální věci, nemají vlastně společného vůbec nic. Přesto máme vlastně tendenci k tím přistupovat velice, velice vlastně stejně. A dostávám se takovému klíčovému asi věci, které se teďka věnujeme, a věnujeme se v takovém týmu, jehož součástí jsou psychologové, jehož součástí jsou pedagogové, architekti, a poslední věc, co tam jsou designéři nábytku, který vlastně řeší takový chytrý, inovativní nábytek do prostoru. A to je to, že nám jde o to oprostřed. Umíme v současné době přemýšlet o pedagogice, to je to vrchní kolo, kdy přemýšlíme, jak individualizovat, diferencovat výuku pro každého jednotlivce, dejme tomu pro každého i studenta. Přemýšlíme o tom do jisté míry, jak technologie nám umožňují. Na druhou stranu, o čem vlastně nepřemýšlíme, a to je takový velký vlastně důraz, a to je, jak proměňovat vlastně prostor. To znamená, když víme, že někdo potřebuje individualizovat vzdělávací plán na základě nějakých potřeb, tak často vlastně neřešíme vůbec vlastně prostor. A to je jedna věc, co nás v současné době velice vlastně zajímá. Hodně k tomu uvádíme, používáme, doporučil bych Ken Fisher, což je 2005 vznikla úžasná vlastně publikace, která ukazuje, jak přemýšlet z hlediska různých potřeb na vzdělávacím prostory, a to nejen co se týká vlastně škol. Když chceme například podpořit vlastně čtenářství, co k tomu vlastně potřebuji, jakou vhodnou metodu a jak má vypadat ten prostor. Je to unikátní věc v roce 2011. Na základě téhleté jeden podkladový materiál, tahleta publikace, došlo vlastně k reformě australského vzdělávání a řešilo to vlastně prostory vzdělávání, to znamená i tahleta publikace. Takže vzdělávání pro nás je i do určité designový projekt, a teďka, protože už mám tady napsaný stop, tak dojdu k tomuhle závěrečnému snímku, že my si to můžeme vydesignovat jakkoliv chceme, ale když tomu potom pustíme toho uživatele, on si to stejně nějak vlastně dotvoří, a to je ten proces, který asi nás nejvíce zajímá, proč a jakým směrem k tomu ten uživatel jde. Děkuju. Děkuji za uvedení. Dobrý den. Já bych dneska chtěl mluvit o tom, co to vlastně znamená zaměřit se v informačním vzděláváním na uživatele, respektive chtěl jsem se podívat na výzkumy, které sledují informační chování lidí, aktérů podílejících se na informačním vzdělávání. Nicméně musím dopředu říct, že
těch výzkumů v této oblasti je relativně málo. Chtěl jsem víc zmapovat, jaké jsou všechny bariéry. Takových výzkumů v podstatě téměř nenajdete nikde nic. Takže já v podstatě jenom popíšu, jakým způsobem ty bariéry koncipovat, co to vlastně je. Popíšu nějaké tradice v tom, jak se zkoumá informační chování v informačním vzdělávání a zkusím potom ukázat, jak se vlastně mění pojetí toho, co to vzdělávání je, kam nějaký ten pohled na informační vzdělávání směřuje v důsledku výzkumu informačního chování. Takže začal bych asi tím základním. Snažíme se většinou zjistit, jaké jsou informační potřeby uživatelů pro to, aby jsme porozuměli jejich informačnímu chování. On samotný pojem informační potřeby je dosti složitý. Asi první věc, kterou bych měl říct, když se sledují různé stupně, ve kterých nacházíme informační potřeby, tak na první úrovni jsou takzvané viscerální potřeby. Něco jako pocit někde v útrobách, někde v těle, tedy není nic jasně definovaného, vymezeného. Jestliže chcete uspokojovat informační potřeby vašich uživatelů, musíte se dostat k tomu, co je vlastně někde v jejich podvědomí, co tak nějak pociťují, že by potřebovali, ale ještě to nedokážou nazvat, označit, popsat. To znamená, jednoduchým rozhovorem se k tomu nedostanete, nebo musíte číst mezi slovy, mezi řádky, dívat se trošičku víc do pozadí. No to je navázána celá řada metodologických problémů s výzkumem informačních potřeb. Nicméně první informační potřeby se začaly sledovat tím způsobem, že jsme se zeptali našich uživatelů, co používáte za zdroje, jaké zdroje vyhledáváte, jaké kanály používáte. A začali jsme se dívat, jestli vyhledávají třeba informace nějak jinak mladí, jestli vyhledávají nějak informace různé profese a profesionálové, jestli experti vyhledávají jinak profese. Problém je v tom, že ve chvíli, kdy začnete takto zkoumat a uděláte si jakýkoliv dotazník, tak v podstatě zůstanete uzavření v jakémsi systému. V systému, ze kterého vycházíte, v pojmech, které používáte k popisu toho systému, ten systém nikdy neinovujete. Ten systém můžete akorát vylepšit, prohloubit, ale nepřekročíte jeho hranice. A inovace neleží v tom systému. Inovace leží na jeho okrajích. Takže jestliže chcete nějak vylepšovat ten systém, potřebujete se dostat z těchto hranic. Systémový přístup většinou používá kvantitativní metody. To znamená, sledujeme, kolik lidí používá právě jaký kanál, jaké zdroje jsou nejefektivnější. Tento přístup volí většinou informační věci, když zkoumají informační chování a zrovna i ve vzdělávání je tady toto velmi patrné. Nicméně zhruba 70. a 80. letech minulého století došlo k velkému obratu. My dneska mluvíme, že se víc zaměřujeme na uživatele. Otázka je, co je to zaměřit se na uživatele. Jestliže chceme porozumět uživateli, musíme se začít ptát uživatele, v jeho vlastních termínech, co vlastně má za problém, co řeší, kde nachází nějaké nesrovnalosti, kde mu uniká smysl konání a tam můžeme někde začít vykopávat ty informační potřeby. Nicméně ani tento přístup se neukázal jako dlouhodobě udržitelný, protože tady je trošičku problém. My vidíme pořád uživatelé jako někoho, kdo je nezávislý na systémech, které používá. To znamená, jestliže budeme používat e-learningové systémy, na jedné straně uživatel, na druhé straně ten systém, my si necháme popsat od uživatele, co by chtěl, co se mu líbí a podle toho začneme nějakým způsobem vylepšovat ten samotný systém. Informační potřeba není to stejné jako to, co uživatel chce. To, co chceme, mohou být jenom nějaké naše sny, představy, v podstatě řešení našeho problému, ale ne ten problém samotný. Jestliže chceme se blíž dostat k tomu systému, tak dneska se volí většinou něco, co označíme jako ekologický přístup. Začínáme se dívat nejen na kognitivní struktury toho uživatele, ale i na tom, jak interaguje se svým prostředím, v jakých konstelacích, v jakých sociálních situacích. Potřeba potom se projevuje právě v nějakém propojení mezi člověkem, my bychom mohli říct, mezi jeho porozuměním a mezi tím, jak jedná ve světě. To znamená mezi vztahem člověk porozumění a svět, v našem případě potom učení. Jestliže se chceme o tom světu něco naučit, tak musíme jakoby konfrontovat jak to, co v sobě máme, tak i to, v jakých situacích jsme něco zažili, co si přinášíme, jak situacím dále rozumíme.
Tak, ať už se dostanu k metodám zkoumání, které se vlastně v informačním chování používají. To systémové paradigma většinou klade důraz na měření, na testování, na průzkumy. Ve chvíli, kdy chcete pochopit vaše uživatele, tak většinou provádíte nějaké šetření, nějaký dotazníček. Většinou zůstanete právě omezení na ten daný systém, popíšete, co se uživatelům líbí, co se jim nelíbí a podle toho můžete nastavovat třeba strategii knihovny, jak poskytovat služby, nastavovat nejrůznější kurzy a kurikula. Nicméně pořád se pohybujete už v předem vymezeném terénu, nedostáváte se k ničemu novějšímu. Jestliže se zaměříme víc na ten uživatelský přístup, jestliže se budeme chtít dozvědět něco opravdu o tom uživateli samotném, o tom, jak myslí, nad čím přemýšlí, tak začneme přistupovat k interpretativním metodám. Od dedukce se posuneme k indukci. Začneme se ptát hodně na to, jak vlastně ti lidé jednají, když něco potřebují, jak vyhledávají informace, jak rozumí tomu světu kolem sebe. Ani to ještě není úplně jakoby ten nejmodernější styl zkoumání. V současné době se většinou začíná používat takzvaná abdukce, například situační analýzy, které se snaží popsat člověka nejen z toho kognitivního hlediska, ale vlastně v celé interakci nejrůznějších situací, v interakci se svým okolím. Vlastně se snažíme popsat veškeré interakce toho člověka s informacemi. Tady se objevuje první základní věc, my se nemusíme bavit jenom o tom, že jsme zaměření na uživatele, my můžeme začít mluvit o tom, že informační vzdělávání by mělo být zaměřeno na studenta, na toho, kdo se učí. Vlastně pochopit jeho perspektivu, s čím k nám přišel, z jaké situace a vzdělávání by mu mělo nabídnout možnost tady tyto situace nějakým způsobem vylepšit, přehodnotit, vlastně se osobnostně posunovat. Pak je potřeba si ale říct, kdo teda všechno se podílí na informačním vzdělávání, kdo jsou ti aktéři a na koho máme klást důraz. Většina výzkumů, třeba pojetí toho, co je to informační vzdělávání, se ptá učitelů, ptá se knihovníků, přizváni jsou nejrůznější experti a výzkumníci, případně informační profesionálové. Málo kdy jdeme za studenty a zeptáme se jich, jak vy rozumíte informačnímu vzdělávání, cítíte, že to k něčemu je, co byste od něho čekali, jak si představujete to vzdělávání samotné. To znamená, málo kdy jim dáme přímo hlas a málo kdy používáme jejich vyjádření, jejich formulace k tomu, aby jsme připravovali ty kurzy přímo jim na míru a ne podle toho, co my si myslíme, že by měli umět a znát. Takže otázka je, známe svět informačních potřeb studujících, dokážeme ho nějakým způsobem popsat a podle toho posunovat vlastně způsob vzdělávání. V současné době, když se chceme zaměřit na uživatele, můžeme používat celou řadu metodologií, já se zaměřím na dvě. Jedna je starší, druhá je novější a pak naznačím ještě nějaké oblasti, které se tu začínají objevovat jako nová výzkumná pole, kterými můžeme zkoumat ty uživatele. Takže první přístup je sense making, jaké metodologie, která zkoumá to, jak vytváříme smysl, jak rozumíme našemu světu. Tato metodologie je konstruktivistická. Řekl bych, že konstruktivismus je nejčastější východisko-světový pohled, se kterým vstupujeme do té arény vzdělávání, do arény výzkumu a v podstatě nás nějakým způsobem vedou. Když řeknu výzkumu, tak tím myslím i to, že celá řada i knihovníků, i informačních vědců dělá nějaké výzkumy, ale ne tak často řeknou, jaký je vlastně jejich pohled, jaký je jejich mentální model toho, co je to realita, co je to poznání, jak ten svět funguje. Současně naše otázky a naše metodologie musí být v souladu tady s tímto pohledem. Pokud nejsou, nedostaneme konzistentní výsledky a v podstatě se nedostáváme k něčemu, co by bylo jakkoliv použitelné. Když vyjdeme ze sensemaking, tak vycházíme z představy, že naše realita není zcela stabilní, objektivní, měřitelná. Naopak tu realitu vytváří lidé, je to sociální realita, která je jiná než realita přírodních věd, takže ji nemůžeme tak
jednoznačně měřit, nemáme ji jakým způsobem testovat, spíš se díváme na to, jak lidé tu realitu konstruují, jak ji rozumí. Tento přístup vyvinula Brenda Derwinová v 70. letech minulého století, dneska už je celkem rozvinutá, v výzkumu existuje celá řada a vlastně celý ten výzkum vychází z jedné jediné hypotézy. V našich znalostech je nějaká mezera. Ve chvíli, kdy narazíme na tuto mezeru, snažíme se ji nějakým způsobem zaplnit, začínáme hledat způsob, jak najít informace, jak zaplnit tady tento prostor. Derwinová by řekla, snažíme se ho přemostit. A podle ní informační potřeba je právě propast, na kterou narážíme. Takže ve chvíli, kdy budeme mluvit o informačních potřebách, budeme mluvit o situaci, kdy člověk zjišťuje, že něčemu nerozumí, že mu uniká smysl, že potřebuje ještě něco dalšího zjistit, aby věděl, jak má jednat, jak se má rozhodovat. Naše zaměření je potom na porozumění. Všechno, co brání tomu, aby jsme mohli najít řešení, je potom bariérou. Případně, když to, co zjistíme, nemůžeme nějakým způsobem rovnoměrně distribuovat, mluvíme o nejrůznějších nerovnostech. Takže v tomto přístupu sledujeme nejen bariéry, ale také nerovnosti třeba ve vzdělávání. Nějaký příklad, když budeme vyhledávat informace, tak většinou se mluví o relevanci. Pojďme najít ty nejrelevantnější informace. Ale když já dostanu jako výsledek mého vyhledávání seznam celé řady zdrojů, jak poznám, který z těch zdrojů je aktuálnější, který je relevantnější? To už mě většinou vyhledávače nenapoví. Možná bychom měli víc pracovat se starým konceptem nejistoty. Ten koncept nejistoty se objevuje vlastně už i v systémovém paradigmatu. Shannon, který popisoval model komunikace, říkal, informace vzniká na začátku, když vysílající vybírá nějaký znak ze sady symbolů a právě ten výběr toho znaku, to je ta informace. Informační věci, jak nic by mě říct, ne, to není informace. Informace vzniká tam, kde se uživatel setkává se signálem a teprve pak tento signál interpretuje a vybírá si, co vlastně v něm je pro něho nového, co se dozvídá, jestli se mění jeho nejistota v nějakou jistotu, jestli překonává tu propast. Nejistota při vyhledávání může znamenat, co bych měl znát nejdřív, abych byl schopen odpovědět na otázku, která mě trápí, nebo v jakém pořadí bych měl číst zdroje, které jsou všechny relevantní, ale některý zdroj mě nemusí zvyšovat moji jistotu, ale může zvyšovat moji nejistotu, protože je příliš složitý, protože používá termíny, které neznám. Nejdřív bych si měl přečíst nějaký úvodní text, potom až nějaký složitější. Takže při hledávání informací třeba v tom vzdělávání může být mnohem důležitější sledovat nejistoty a navádět uživatele. Další přístup, dneska už novější, ale v podstatě v informačním vzdělávání se bylo v 90. letech, je takzvaná fenomenografie. Fenomenografie se snaží popsat nejrůznější variace zkušeností uživatelů, jak je vztah mezi osobou a světem. A ty vztahy jsou nejrůznější. My můžeme říct, jak je vztah mezi učením a porozuměním. Vzdělávání je chápáno jinak než doručení informací, nějakého balíčku informací, které když získám, tak budu informačně gramotnější. Nestačí mi pouze nějakým způsobem dostat právě signál nebo poslechnout si přednášku, ale musím ji pochopit, musím mě to nějakým způsobem zasáhnout. Vzdělávání znamená teda nějakou vnitřní přeměnu. Musím nějakým způsobem změnit svůj náhled na situaci, dívat se na svět novým pohledem, jinýma očima. Vlastně by mělo dojít k nějaké vnitřní interpretaci a integraci s předchozími znalostmi. Tady v tomto pohledu fenomenografie se snaží popsat celou řadu zkušeností uživatelů s daným fenoménem. Je to v podstatě jakési konceptuální zkoumání, ale v 90. letech právě z pedagogiky převzatou fenomenografii aplikovala Brusová na to, aby popsala, jaké kontexty můžeme objevit v informačním chování. A říká, tak, my tady máme nějaký koncept informační technologie. Informační vzdělávání znamená informační technologie, to znamená ovládat ty technologie, které mě něco naučí.
nebo můžeme mluvit o informačním zdroji. Jde o to najít zdroje a umět je používat k nalezení odpovědí. Jiní odborníci tvrdí, že informační gramotnost je o informačním procesu. Jak vlastně postupovat k tomu, abych našel řešení svých problémů. Objevují se tady kontexty informační kontroly, které souvisí s informačním soukromím. Umět kontrolovat informace, které jsou o mě dostupné, umět se v podstatě nějakým způsobem prezentovat i chránit se. Pak jsou tady konstruktivistické přístupy, které říkají, my si budeme personální informace, které budeme používat dál. Dneska velmi populární přístup k informačnímu vzdělávání a vůbec k výuce, nicméně nás uzavírá do jakéhosi solipsismu, do světa, ve kterém jsme jenom my a náš svět a vlastně s ostatními světy zůstává nepropojený. Proto se objevují další pohledy na to, co je to vlastně informační vzdělávání. Další koncept tvrdí, že jde o rozšíření znalostí. To znamená, aby jsme náš personální pohled k dodaným znalostem mohli použít tak, že se podíváme na znalosti novým způsobem, novou perspektivou. A nakonec se mluví o moudrém použití, to znamená, informační gramotnost znamená mimo jiné to, že umíme správně použít informace tak, aby jsme mohli přinést prospěch sobě i ostatním. Fenomenografie, když zkoumá variace, tak říká, nabídněte studentům co nejvíc různých variací, zážitků, ať si je vyzkouší. Oni ze začátku budou nejistí, ale postupně se naučí používat danou věc, ošahají si, poroste jich sebedůvěra. S tím, jak roste jich sebedůvěra, roste motivace a výsledkem je lepší zapamatování přednášené známky a přenos toho, co se naučili do nových kontextů, umět znalosti nově používat. Toto už je výsledek výzkumu přímo informačního chování lidí, kteří nějakým způsobem se vzdělávají a učí v informačním vzdělávání. Další příklad říká, že proces přenosu vyžaduje zvládnutí variací. To znamená, musíme tam nějakým způsobem dostat i ty samotné variace tak, aby jsme je uměli používat. V souladu s tím můžeme říct, nejde o to, co se student učí. Už se posuneme od té otázky co a začínáme se ptát jak. Jak se student učí? My nemáme řešit to, co se má naučit, ale jakým způsobem se má učit, aby to bylo efektivnější. To, co se má učit, se bude neustále měnit, zvláště v dnešní době, kdy dochází k prudkým změnám a vlastně je nejasný koncept samotné znalosti. Bruselová samoříká, to je posun od obsahu k procesu. Začínáme se daleko víc zabývat procesy, než samotnými obsahy vzdělávání. No a nakonec můžeme dodat to, že je důležité se ptát, jak vlastně ti studenti prožívají učení, jakým způsobem mu rozumí a jak ho zabudovávají do konceptu svého běžného života. A to v podstatě nás vede k otázce, jak tady tu jejich zkušenost, kterou si do vzdělávání přináší a která jim pomáhá dávat znalostem nějaký význam a smysl, tak jak to máme posílit, jak na to. A to je oblast, která se vyplatí zkoumat nějak hlouběji. Nějaké další oblasti, které se objevují před námi, asi jednou z největších novinek je rizomatie jako metodologie. Je to reflexe vlastně postmoderních přístupů filozofů a tady ten přístup říká, pojďme mapovat kurikula, ne v tom, aby byly uzavřené od začátku do konce. Ty kurikula by měly být otevřené. Rizom je v podstatě metafora, která je opačná ke stromům. Strom má vždycky své kořeny, strom a nad ním se větví nějaké poznatky. Rizomatie říká, není žádný začátek, ani střed, ani konec, můžeme začít kdekoliv a hledat linky, jak se propojí různé oblasti poznání, mít otevřený diskuzní prostor a vlastně hledat nové cesty. Potom jsou tady další oblasti, já je nebudu rozebírat, jenom je zmíním na závěr. Dneska málo využitá teorie činností, která se používá v pedagogice, v informačním vzdělávání, v informačním chování stále málo zkoumaná. Můžeme mluvit o nových oblastech výzkumu v kritické pedagogice, ale objevují se i další metody, například situační analýza, to už jsem tady zmiňoval. Tak to jsou nové jakoby metody, které se pravděpodobně v nejbližší době budou vyvíjet a budou sledovat vztah člověka, jeho kognitivních struktur a sociálních situací.
Tak to je asi za mě všechno k posunům výzkumu v informačním chování, informačním vzdělávání. Děkuji za pozornost. Takže já bych vám ráda řekla něco o inkluzivním přístupu k informačnímu vzdělávání. Představovat se asi nebudu, většina z vás mě zná, pracuji na KISKu a možná v konotaci s tím tématem, které jsem vybrala, tak bych asi řekla jenom to, že jsem do univerzitního prostředí vlastně přišla z formálního školství. Působila jsem dlouhá léta vlastně na střední škole v různých pozicích a stále mě ten pohled na vzdělávání, třeba terciární a vůbec na informační vzdělávání nutí k pohledům zpět nebo jinam, prostě do prostorů, které s tím terciárním vzděláváním souvisejí do míry, kterou připustíme a do míry, o které tady třeba mluvil pan Macek, když jsme se tady bavili o tom, jaký studenti vlastně přicházejí do prostředí vysokých škol, jaké mají kompetence a nemají. Já jsem to téma sice nazvala inkluzivní přístup k edukaci informační gramotnosti, ale chtěla bych se už jej zaměřit na problematiku, která se týká spíše práce nebo interakce knihovníka, učícího knihovníka s dětmi, které mají nějaké speciální vzdělávací potřeby. Protože téma inkluze je obrovské, nedovolím si vůbec tady v rámci těch 10 minut, které mám, ho nějak šířeji otevírat, ale prolíná se i s tímto. A já jsem tady to téma vlastně vybrala tak trošku jako poptávku, protože když občas školím knihovníky, učící knihovníky, tak tohleto téma visí občas ve vzduchu, protože se mě na to ptají, jak teda máme pracovat s dětmi, které mají nějaké speciální vzdělávací potřeby. Je vůbec potřeba nějak jinak s těmito dětmi pracovat, nebo jak se jim přizpůsobit, jak jim třeba přizpůsobit i ten prostor, fyzický prostor v knihovně. Takže to zase navazuju na to, co tady vlastně řekl před chvílí Břeťa. Když bychom se měli na to inkluzivní prostředí, což bych byla ráda, kdyby opravdu jsme to vnímali tak, jak bylo řečeno, jako nějakou samozřejmou skutečnost, jako něco, co zkrátka je a není potřeba se vůči tomu nějak vymezovat nebo hledat pro to nějaké důvody, nějaké argumenty, tak to inkluzivní prostředí, inkluzivní škola vypadá zhruba tak, jak vidíte před sebou. To znamená, že je to nějaká elipsa, v níž se pohybují děti různé s různými příběhy, a pohybují se více nebo méně na rovině té elipsy. A vlastně tyto děti přicházejí do knihovny na informační lekce za knihovníky. Teď budu asi více mluvit ke knihovníkům z knihoven veřejných. A ten knihovník má před sebou heterogenní třídu a řekne si, ano, budu vést nějakou lekci, budu se s nimi bavit o knihách, budeme řešit příběhy, ale co se skrývá vlastně v myslích těch jednotlivých dětí, jaké příběhy si ty děti sami o sobě přinášejí do té knihovny, jaké příběhy vlastně mají ve svých hlavách a s čím teda je možné v rámci lekcí pracovat, to jsou otázky, o kterých bychom minimálně měli přemýšlet. Když bychom se měli o inkluzi ve vzdělávání bavit, tak je to vlastně nějaké rovné zacházení s rozdílností, braní rozdílnosti jako něco naprosto normálního, neusilování o překonávání rozdílu za každou cenu a respektování každého dítěte tak, aby ono bylo centrem pozornosti nás, učitelů, nás, knihovníků, učících knihovníků. Je to věta, která se dobře říká a samozřejmě není úplně snadné ve chvíli, kdy v té praxi toho vzdělavatele jste, se naplňuje, ale je to spíše taková cesta, kterou by si každý člověk, který chce se zabývat vzděláváním a chce vzdělávat děti, měl vlastně vydat. Ta cesta není úplně krátká, chce to spoustu zkušeností, nápadů, sdílení a k tomu slouží i tady ty aktivity, jako jsou vlastně semináře informačního vzdělávání a různá jiná setkání.
Když bychom si měli vlastně plasticky ukázat, o jakých dětech se bavíme, když vlastně říkáme, že pracujeme s dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami, tak jsou to děti, které řadíme do několika kategorií a vidíte na první pohled, že vlastně těch kategorií je velká spousta. A když bychom každou z těch kategorií měli nějakým způsobem identifikovat, rozklíčovat a hledat v té kategorii přístupy, které jsou pro ní jedinečné a potřebné, tak bychom tady byli velmi dlouho. Takže já jsem si vlastně vybrala pro to povídání vlastně tu první kategorii, to znamená děti, které mají poruchy učení a chování. To, že vlastně se bavíme o dětech s poruchami učení a chování, je to vlastně součást nějaké historie, nějakého vývoje vědy, která se vlastně zabývala zkoumáním poruch učení. Nebudu to teď tady rozebírat dlouho, protože na to asi není moc času, tak vás odkážu na tu prezentaci. Ale je pravda, že vlastně zhruba 20-30 let se tahle ta tematika výzkumně řeší a vlastně řeší se i do té míry, že vlastně se o ní tady dneska můžeme bavit jako o nějakém normálním stavu. Když bych se měla ještě úžeji věnovat vlastně dětem, které mají specifické poruchy učení a chování, tak to jsou především tyhle tři kategorie poruch, problémů nebo dětí, které reflektujeme ve chvíli, kdy nám přichází do knihovny heterogenní třída, v níž opravdu nejrůznější děti s nejrůznějšími poruchami jsou a je dobré o tom přemýšlet a pro ty děti vlastně také něco připravit tak, aby to vzdělávání a ten jejich pobyt v knihovně byl radostný a přinášel jim vlastně pozitivní prožitky. Jak bychom mohli s takovými dětmi pracovat? Existuje samozřejmě velké množství nejrůznějších metodických materiálů, které jsou primárně určeny pro pedagogy, protože pedagogové mají za sebou erudici, mají za sebou studium psychologie, pedagogické komunikace, tak se jim samozřejmě daleko lépe reflektují všechna tahle ta témata. Učící knihovník je postaven do trošku horší situace, protože vlastně tu erudici nemá získanou formálním vzděláváním a mají získanou vlastně svoji zkušeností, pozorováním, případně nějakými dílčími třeba metodickými semináři. Takže jak vlastně přemýšlet vůbec o tom, když mě přijde ta heterogenní třída do knihovny a vedu s ní lekci informační gramotnosti. Samozřejmě prvním předpokladem je komunikovat s učitelem, zjistit, diagnostikovat si třídu, zjistit dopředu, které děti, kdo ke mně přichází, jak ta třída vypadá, jak funguje, jaké děti vlastně v ní jsou. Má-li ta třída třeba děti, které mají i asistenta, protože vlastně i tohle je realita, se kterou knihovník běžně pracuje. Takže všechny tyhle ty informace je potřeba mít, než si vlastně začnete plánovat lekci a než si vlastně začnete plánovat i vzdělávací obsah této lekce. Ve chvíli, kdy pracuji s dětmi, které mají speciální potřeby, tak je samozřejmě dobré vést určité kroky, nebo vést se určitými kroky, které tady máme na tom slajdu popsané a je jasné, že ty kroky jsou přizpůsobené vždycky právě tomu problému, se kterým to dítě přichází. To znamená, určitě přistupuje k tomuto dítěti jako k individualitě, neporovnáváme tyto děti, umisťujeme, nebo se snažíme se, aby tyhle děti seděly blízko nás, protože je velmi důležitý vlastně oční kontakt s těmito dětmi. Preferujeme vlastně vždycky verbální projev, aby ty děti nemusely vlastně psát dlouhé texty a dělat si třeba dlouhé záznamy. Celkově je potřeba tyhle vlastně podporovat děti se speciálními potřebami při jakékoliv činnosti, která se jim daří, při jakékoliv drobném pokroku, který v rámci úkolů, činností, vlastně skupinové práce v lekci dělám. Jsou určitě činnosti, které
knihovníci ve svých lekcích dělají s dětmi, připravují pro ně a jsou to činnosti, které často souvisejí právě s tou informační gramotností, s cestou za informační gramotností ve smyslu hledání informací v různých typech zdrojů. Je třeba říct, že právě některé činnosti, které vlastně knihovník s dětmi v lekcích dělá, můžou být problematické právě pro děti, které mají speciální vzdělávací potřeby. Já jsem je tady zase jenom namátkou vyjmenovala. Bylo by zase samozřejmě vhodné se třeba o tom ještě déle bavit, ale spíš to zase otevírám třeba vašemu přemýšlení ve vztahu k vašim vlastním koncepcím informačních lekcí, které si chystáte nebo které byste si třeba chtěli chystat. Nebo vůbec k úvahám, jak vzdělávací obsah vlastně přizpůsobit různým dětem, různým uživatelům. Ty slajdy vlastně reflektují děti, které jsme si představili v těch jednotlivých kategoriích. To znamená, že samozřejmě jiná situace nastává ve chvíli, kdy do knihovny přichází dítě, které má problémy se čtením. Jiná situace nastává ve chvíli, kdy zase přichází dítě, které má třeba problémy se psaním, nebo třeba má ADHD, to znamená, všechny tyhle ty situace vyvolávají potom potřebu připravit se a s těmi dětmi vlastně určitým způsobem specificky pracovat. Takže když bych to měla ještě konkretizovat, tak je určitě vhodné ve chvíli, kdy vedeme lekce na čtenářskou gramotnost, nepracovat s příliš dlouhými texty, vybírat texty, které jsou strukturované, které jsou nějakým způsobem oddělené podle nějakých jasných vizuálních schémat. Je dobré mít k těm textovým částem vždycky přidané nějaké obrázky, nějakou jednoduchou infografiku, která vlastně pomáhá dětem pochopit text a pomáhá jim také při interpretaci. Já jsem, když jsem hledala nějaké zdroje, které bych vám tady třeba ukázala, abyste je mohli využívat i vy ve chvíli, kdy pracujete s dětmi, školou povinnými ve svých knihovnách, tak jsem našla takové dva docela zajímavé. Jeden z nich je vlastně aplikace Tablexia, která je velmi vhodná pro děti, které třeba mají právě dyslexii a jsou to děti ne úplně malinké, jsou to děti na druhém stupni, což je svým způsobem unikátní, protože většina vlastně podpůrných aplikací nebo online zdrojů je určená pro velmi malé děti. Tahle ta Tablexia je vlastně takovým příběhem, který provází dítě jako detektiva a vlastně děti vlastně prostřednictvím toho detektivního příběhu se učí pracovat s textem a nabývají vlastně také informační gramotnost. Druhou aplikací, kterou můžete využívat i vlastně v rámci práce v informačně gramotnostních lekcích, je nástroj Včelka, který zase podporuje vlastně schopnost číst u dětí, které třeba také ne úplně dobře schopnost čtení zvládají. Takže zase je to zaměřeno na takové pomalé procvičování četby, takže ve chvíli, kdy třeba máte k dispozici nějaké dotykové technologie v knihovnách, tak je možné vlastně využít je i v rámci lekcí a třeba část té výuky věnovat práci tady s těmi aplikacemi. Ve chvíli, kdy pracujeme s dětmi, které mají vlastně syndrom ADHD, tak zase tahle ta skupina dětí vyžaduje především jasné instrukce, jasně zadávané úkoly. Je vhodné těmto dětem dát také právě to relaxační místo, ten prostor, kde mohou v klidu vlastně sedět, kde mohou také třeba plnit část činností, které pro ně máte v rámci lekce nachystané. Takže zase se vlastně vracíme k tomu, co už tady bylo řečeno, k důležitosti toho fyzického prostoru individualizovaného ve vztahu k uživatelům, v tomto případě teda k dětem, které chodí do lekcí informačního vzdělávání. Zase tady máme ještě potom podrobně popsáno, jak tedy dalšími způsoby je možné upravit vlastně vzdělávací obsah a vůbec upravit koncepci lekce.
Ještě bych tady upozornila na nějaké strategie učení, které je možné v rámci práce učícího knihovníka s dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami využívat. Už tady vlastně o těch strategiích také bylo řečeno, mluvil tady o nich Michal Lorenc, když s ním vysvětloval, jak je to s těmi koncepty informační gramotnosti a učení a vztahem vlastně k učení. Pro práci s heterogenní třídou, to znamená se třídou, kde jsou opravdu nejrůznější děti, ať již podle intelektu nebo podle potřeb, které mají, tak se velmi osvědčuje kooperativní učení, to znamená práce vlastně ve skupinách, ve dvojicích, kdy jsou samozřejmě zase velmi přesně zadávány úkoly, velmi přesně zadávány otázky a kde zase děti přesně vědí, odkud kam vlastně ten jejich úkol směřuje, jaký je jeho cíl a kam s tím cílem vlastně dospívají v rámci nějakého tématu. Důležité je opravdu zachovávat srozumitelnost a velmi jasné zadání pro všechny úkoly, které vlastně dáváme. Co se týká kooperativního učení, tak má velké množství pozitivních rysů a je možné využívat to samozřejmě ve všech fázích informačních lekcí, především právě pro ty třídy, které nejsou nějakým způsobem specifické, jsou tedy namíchané, heterogenní, je to běžná školní třída. Pro takovouto práci je také důležité vytvářet dostatečné množství pracovních materiálů, protože zase je dobré, když je součástí té lekce vždycky nějaký přesný, viditelný výstup, viditelný výsledek, protože i to vlastně dotváří potom tu atmosféru nějakého cíle, ke kterému děti dospěly a ten cíl je nějak vizualizován, nějak zhmotněn, což je taky velmi fajn. Pro práci s heterogenní třídou jsou také vhodné různé zjednodušující organizéry, materiály, které vlastně umožňují dětem velmi jednoduše zpracovat informace, prezentovat je a odnášet si je vlastně fyzicky domů, do střídy, k dalšímu zpracování, případně vlastně pro sebe, nějakému dalšímu využití procesu učení. Když bychom se tady měli bavit zase o nějaké platformě, která existuje v českém prostředí a podporuje, hledá možnosti, jak pracovat a využívat i cizí zdroje pro vlastně interakci s dětmi, které mají speciální vzdělávací potřeby, tak bych velmi doporučila, abyste se podívali tady na portál eSense.cz, který je velmi zase vhodně zpracovaný a je to vlastně jediný portál, který je v České republice vlastně velmi dobře metodicky reflektuje potřeby dětí, které jsme si tady před chvíli naznačili. Je tam velké množství videí, různých kvízů, je zkrátka materiálu, které můžete využít v běžné lekci informační gramotnosti. Dobré je také si uvědomit, že ve chvíli, kdy pracuji s heterogenní třídou, která je velmi individualizovaná z hlediska vlastně nároku, potřeb, tak bych si měl najít nějaký metodický nebo didaktický nástroj, který mi velmi pomůže vlastně každému dítěti dát nějaký úkol, který směřuje k takové míře jeho kompetencí, které jich je v tu chvíli vlastně schopen nebo které vlastně může zvládnout. K tomu velmi dobře slouží Bloomova taxonomie vzdělávacích cílů, kterou si myslím, že mnozí z vás znají a používají a je dobře využit právě i pro individualizovanou výuku heterogenní třídy. Mezi děti se speciálními vzdělávacími potřebami samozřejmě patří taky děti nadané, což je skupina dětí, se kterými by člověk také při té práci v lekcích měl vlastně interagovat na úrovni, která jim zase je vlastní, to znamená vybírat takové činnosti, které jsou pro děti přiměřené, s nejednoznačným zadáním, problémové úlohy, založené na potřebě hledat argumentaci, střídat činnosti a hodně jakoby zaměřené na samostatnou tvořivou práci. Takže tahle ta skupina dětí zase je reflektována jako skupina, na níž je potřeba zase si třeba připravit speciální materiály.
dnešní době je vyvinuto docela dost různých metodických materiálů, které jsou přímo nadaným dětem přizpůsobeny, takže pokud byste třeba jako učící knihovníci měli ve svých skupinách takové děti, nebo jste věděli, že k vám chodí třeba v rámci nějaké třídy takové děti, tak můžete i pro ně přímo si takové materiály nachystat. No a tady jsou nějaké zdroje, které zase můžete využít ve chvíli, kdybyste se chtěli víc poučit v tom tématu, vůbec poznat více oblast dětí se speciálními vzdělávacími potřebami pro svoji vlastní třeba potřebu, pro své vlastní sebevzdělávání, nebo i pro potřebu vlastně profesní ve chvíli, kdy s heterogenními třídami pracujete. Tak vzala jsem to velmi rychle, a to hlavně proto, že tady to téma vlastně bude ještě několikrát opakováno v konkretizované podobě v rámci národního semináře, protože zítra, nebo doufám, že zítra nebo ve středu, vlastně studentky z KISKu, z křižovatky, představí vlastně praxi, vlastně vedení lekcí informační gramotnosti zaměřených na děti se speciálními vzdělávacími potřebami, a vlastně jeden z workshopů, který bude ve středu, bude potom zaměřen potom na konkrétní aplikaci určitých dovedností u dětí ze sociokulturně znevýhodněného prostředí. Takže zase to bude vlastně malinko z jiného úhlu pohledu, a tento workshop povede Maruška Indráková. Takže na obě tyto aktivity vás také srdečně zvu, pokud vás tohleto téma zajímá, nebo byste se o něm třeba chtěli dovědět ještě více.